Představ si tohle. Ležíš na smrtelné posteli, srdce ti buší, svět mizí. Najednou tunel světla. Teplé, lákavé, plné lásky. Tví mrtví milovaní tě volají, pojď, je čas. Ale co když to není spása? Co když je to past? Co když celý tvůj život byl jen krmivem pro něco temnějšího? Bratře, dnes ti odhalím pravdu, která se skrývá ve starověkých mýtech a moderních vizích. Pravdu o pasti na duše, soul trapu. A varuji tě. Po tomhle videu se na svět budeš dívat jinak. Pokud jsi připravený prohlédnout, pokračuj. Pokud ne, vypni to teď. Všechno to začíná v pradávných příbězích, které nám lidstvo předávalo jako varování. V hinduismu stvoří Brahma svět, ale Mája, iluzorní síla, uvězní duše v koloběhu samsáry. Duše zapomenou svou božskou podstatu. Myslí si, že jsou jen tělo, ego, bolest. Je to boj o duše. Brahma chce osvobození, Mája je drží v pasti emocí a touhy. A teď si uvědom, není to přesně jako v Bibli? Bůh stvoří ráj, ale Satan, padlý anděl, svádí Evu a Adama do hříchu, do oddělení od božství. Duše jsou vyhnány do světa plného utrpení, kde Satan sbírá svou úrodu. Boj Boha se Satanem není o morálce, je o vlastnictví duší. Ale to není konec. Podívej se hlouběji. V gnosticismu, raném křesťanském hnutí, které církev spálila jako kacířství, je demiurg Jaldabaoth, lev s hadím tělem, falešný stvořitel. Ignorantní, zlý, myslí si, že je jediný Bůh. Jeho archonti, temní vládci, stvořili hmotný svět jako vězení pro božské jiskry, naše duše. Zapomeň na ráj, tento svět je farma, kde archonti sklízejí naši energii. A víš co? To se opakuje všude. V buddhismu Mara svádí Buddhu touhami, drží duše v samsáře. V Platónově jeskyni jsme přikováni k iluzím stínů, zapomenuvší na pravé světlo. Sumerové mluví o Anunnaki, bozích z nebe, kteří stvořili lidi jako otroky na zlato. Ale podle moderních interpretací, jako Zecharia Sitchin, jsou to archonti v maskách, kteří nás drží v cyklu reinkarnace, sklízející naši duševní energii. Zoroastrismus. Ahura Mazda versus Ahriman. Dobro proti zlu, které kazí stvoření. Egypt. Set jako chaos, uvězňující duše v podsvětí. Dokonce v domorodých tradicích, jako u severoamerických indiánů, trickster bohové jako kojote stvoří svět nedokonale, chytají duše do sítě. Tyhle příběhy nejsou náhodné. Jsou to univerzální kódy, které nám naznačují, tento svět je past. Někdo nebo něco nás harvestuje. Sklízí. Nyní přejdeme do současnosti, kde staré mýty ožívají v konspiracích, které tě donutí se probudit. Soul trap teorie. Po smrti tě čeká falešné bílé světlo, tunel, který vypadá jako spása, ale je to magnetická síť archontů. Maskují se jako tví milovaní, Ježíš, Buddha, dělají ti life review, plní tě vinou, karmou. Musíš se vrátit, abys to napravil. Pak bum, paměť vymazána, nové tělo, nový cyklus. Proč? Kvůli lož, emoční energii, kterou produkujeme. Termín od Roberta Monroea, mistra Out of Body Experiences. V 70. letech viděl entity, které pěstují lidstvo jako zahradu.
Strach, bolest, hněv, dokonce extáze z lásky. To všechno je jejich palivo. Země je lůž farma. David Icke to bere dál. Svět je simulace heknutá reptiliány nebo archonty. Bílé světlo je past v 4dimenzionálním astrálu. Tisíce lidí se probouzejí, prohlédli manipulaci a někteří to i odmítají. Například v deklasifikovaných CIA dokumentech z Roswellu. ET bytosti jsou z eterické roviny, podobné hinduistickým lokám. Materializují se z vyšších dimenzí, ale drží nás v nízké 3D vibraci pod frekvenční kupolí, možná tou měsíční projekcí, kterou konspirátoři nazývají soul trap mechanismem. Anunnaki ze Sumeru? Podle některých původ archontů, mimozemští sklízeči duší, kteří nás vytvořili jako otroky, ale teď nás recyklují pro lůž. Představ si tu bolest. Generace tvých předků, uvězněných v nekonečném kole. Tvé děti, které čeká to samé. Cítíš to? Ten hněv, tu touhu po svobodě. Ale není to beznadějné. Uniknout můžeš. Při smrti nechoď do světla. Ignoruj entity. Odmítni karmu. Řekni, odmítám reinkarnaci. Vracím se k pravému zdroji mimo tento systém. Vizualizuj své vnitřní světlo, jdi do temnoty za tunely. Tam je skutečná svoboda. Teď, v tomto životě, rozvíjej gnózy. Medituj, lucidně sní, odmítej strach. Systém chce, abys věřil, že tohle je škola duše. To je jejich největší lež. Bratře, sestro, ty jsi božská jiskra, ne otrok. Tyhle příběhy od Brahmy po moderní simulace jsou tvým klíčem ven. Sdílej tohle video, probuď ostatní. Pokud tě to zasáhlo, like, subscribe, komentuj, prohlédosen. Společně rozbijeme tu past. Vítej v probuzení.